Dobré ráno ve spole a děkuji vám, že jste přišli na první tiskovou konferenci nově založeného spolku Unie advokátů. Unie advokátů byla založena s mými dvěma dalšími kolegy, které bych vám si dovolila představit, pan doktor Richard Novák z Brna, pan magistr Zbyněk Kašpárek z Prahy. V současné době jsme pouze tři členové, protože jsme založeni asi 14 dnů a chtěli jsme vytvořit oficiální platformu, ke které by se mohli další lidé přidávat. Co je účelem Unie advokátů? Ačkoliv se to nezdá, tak Česká advokátní komora nemá za svůj účel obranu vzniku advokátů. Není to tedy ta klasická komora, jak ji známe třeba u lékařské komory, komory auditorů, znalců, které všechny mají ve svých stanovách, že obhajují zájmy svých členů. Česká advokátní komora je v podstatě veřejnoprávní instituce, která se oproti těm ostatním vlastně státním orgánům nebo orgánům veřejné moci odlišuje jedním jediným způsobem, a to tím, že si vlastně volí své zástupce z řad advokátů sama. Jinak však jejím úkolem, jediným úkolem prakticky, je dohled nad řádným výkonem advokacie. To znamená, že v současné době neexistuje organizace, která by chránila a zajímala se o zájmy advokátů, a to jak soukromé, tak stavovské. Za tímto účelem vznikla Unie advokátů a rádi bychom v tomto směru nabídli i České advokátní komoře pomocnou ruku, protože, jak dobře víme, tak i samotná advokátní komora má určité, nechci říct problémy, ale určitý ostych v tom, že by tento úkol, to znamená ochranu zájmu advokátů, měla vykonávat. Ona sama si je tady tohoto dobře vědoma a tento problém formuloval už i minulý předseda České advokátní komory, doktor Vychopeň, který ve svém projevu k 25. výročí České advokátní komory v září 2015 uvedl. Velkou pozornost nejen mezi advokáty vzbudilo založení Unie obhájců. Někteří namítli, že jde o útok na jednotu advokacie, jiní, že jde o nevhodnou osobní veřejnou prezentaci některých našich kolegů, další to považovali za nepřijatelný rozměr obhajoby v některých věcech. Je zajímavé, že podobnou pozornost nevzbudilo založení Unie žen právniček, Spolku pro rodinné právo a dalších. Osobně nevidím nic špatného v tom, že se advokáti, kteří se oborově specializují, sdružují do spolků a hájí a prosazují některé specifické oborové hodnoty. Takový úkol komoře jako orgánu veřejné správy na úseku advokacie a orgánu samosprávy nepřísluší. Komora nemůže reagovat na konkrétní případy, nemůže se dostat do role politické strany či odborového hnutí. Nicméně zakládání těchto spolků může znamenat, že nastala doba pro řešení, které již dříve přijali naši němečtí kolegové pro založení spolku na obranu práv advokátů podobného DAF na straně jedné a úpravě postavení ČAK především jako správního orgánu, obdobně jako německého BRAK na straně druhé. Přesně tady tento model si Unie advokátů vzala za své a chtěli bychom
dosáhnout toho, aby náš spolek se skutečně zajímal o obranu práv advokátů, a to jak kolektivní, tak individuální. Nemůžeme přehlédnout, že Česká advokátní komora se poněkud zaciklila sama do sebe, a to jak personálně, tak i, dejme tomu, názorově. A v některých oblastech podle našeho názoru ztratila zpětnou vazbu. Tuto zpětnou vazbu bychom rádi České advokátní komoře poskytli, a to tak, aby to bylo ku prospěchu všech advokátů a konec konců i České advokátní komory samotné. Nacházíme se v takovém trošku obtížném postavení, které vyplývá z toho, že členství v České advokátní komoře je povinné. Česká advokátní komora má absolutní supervizní pravomoci a kárná řízení vede v širokém rozsahu a řada našich kolegů advokátů se obává, že i organizace nebo členství v naší organizace by jim mohlo přinést zásadní problémy. I proto musím říci, že máme jaksi okolo nás nejenom řádné členy nebo adepty na řádné členy, ale také řadu anonymních příznivců, kteří jsou ochotni a připraveni spolupracovat na úkolech, které jsme si vytknuli, ale chtějí a hodlají zůstat v anonymitě. Já si myslím, že to je velmi špatná vizitka pro Českou advokátní komoru, aby se její členové jí báli. Doufám, že to je jedna z věcí, kterou se nám podaří napravit. Pokud tedy paní doktorka mluvila o té organizační struktuře, chtěl bych vám ji v krátkosti představit. Orgány spolku jsou ty klasické. To znamená tedy, že tím nejvyšším orgánem je členská schůze, kterou tvoří všichni členové spolku. Dalším tím orgánem je předsednictvo. Tento orgán je statutární. Bude pracovat v tříčlenném složení, které tedy vidíte před sebou. To tedy znamená předseda a dva místopředsedové. No a pak tady bude také kontrolní komise jako nezávislý orgán. Ta bude tříčlená. Funkční období orgánů spolku je šestileté. Dále bych se rád také zastavil nad skutečností, jaké bude tedy členství v našem spolku. To členství bude buď řádné, nebo čestné. Jako řádný člen, a my budeme velmi rádi, když by nás tedy podpořili naši kolegové advokáti, ale také myslíme i na advokátní koncipienty, o jejich postavení také budeme hovořit. No a pokud jsem mluvil o tom řádném členství, tak máme tady i možnost čestného členství. A to jak pro fyzické osoby, tak i pro právnické osoby. To tedy znamená, že členem tohoto spolku nemusí být pouze advokáti a advokátní koncipienti, ale osoby, které budou razit ideje to a cíle našeho uskupení. Co se týče tedy příspěvků, tak ty budou ve minimální výši a budou tedy 1000 korun pro řádné členy a 500 korun pro členy čestné. Nyní bych se rád tedy krátce zastavil a bylo už řečeno v úvodu ohledně cílů a zájmu tedy našeho spolku. Jako primární tedy účel, který jsme se vytyčili a o něm už bylo hovořeno, je tedy ochrana a obhajoba zájmů advokátů. A to jak tedy zájmu individuálních, tak zájmu, které vyplývají ze stavovských předpisů. Jak už bylo řečeno, tyto zájmy Česká advokátní komora dlouhodobě neřeší,
a bohužel tedy řešit nehodlá. Spolek bude vycházet při své činnosti z legislativní úpravy i praxe, dle které účelem existence ČAKu je tedy, jak už bylo řečeno, dohled nad řádným výkonem advokacie. Co je však řádným výkonem advokacie, mnohdy tedy závisí na individuálním posouzení představitelů České advokátní komory, respektive v rámci kárného řízení těchto představitelů. No a právě z těchto důvodů bude Unie advokátů zpracovávat metodologická doporučení a výklady k řádnému výkonu advokacie a k ochraně zájmu advokátů a advokátních koncipientů. Tyto bude předkládat České advokátní komoře a zasazovat se o to, aby Česká advokátní komora se k ním závazně vyjádřila. V této souvislosti bude Unie advokátů poskytovat poradenství a právní zastupování advokátům a advokátním koncipientům kárně stíhaným Českou advokátní komorou. A to v těch případech, kdy kárné provinění bude mít obecnější znaky a rozhodnutí o něm může mít důsledky na výkon advokacie, potažmo i na další advokáty. Vzhledem k tomu, že Česká advokátní komora od roku 1990, a tady tedy hovoříme v období od jejího znovuzaložení, tedy po pádu komunistickému režimu, doposud nevydala pro nás advokáty a advokátní koncipienty žádné v uvozovkách vzory právních smluv nebo dokumentů, ale nemyslíme tím vzory jaksi nějakých smluv, ale vzory dokumentů, které potřebuje advokát a advokátní koncipient ke své práci. To znamená vzory plných mocí, vzory smluv o poskytování právní pomoci a dalších, tak z tohoto důvodu bude Unie advokátů vydávat také metodologická doporučení a vzory těchto dokumentů pro výkon advokacie a ochranu zájmu advokátů a advokátních koncipientů. Neboť, jak jsme uvedli, ani tuto oblast Česká advokátní komora nikterak neupravuje. A to už tedy po dobu, dá se říct, plných 30 let. Dále Unie advokátů bude poskytovat poradenství v případech, kdy profesní statut advokáta, případně advokátního koncipienta, je v kolizi s jiným jejich postavením. Tady vzpomeňme třeba na případy toho důvodu, kdy advokát byl zároveň členem komory daňových poradců, no a Česká advokátní komora si nevěděla v tomto případě, jak postupovat, jestli toto členství zrušit, nebo tohoto advokáta nějakým způsobem z té komory prostě vyloučit a další. Dodnes tato věc není řešena. Takže i tuto skutečnost, nebo i tyto cíle si Unie advokátů vyčlenila. Jak už zde bylo řečeno, tak Unie advokátů bude také prosazovat ekonomické zájmy advokátů a advokátních koncipientů. A tady je potřeba se zastavit u některých skutečností. Já si vezmu na pomoc tedy data. V advokátním tarifu jsou mimosmluvní odměny neměnné od 1.9.2006. Srozumitelně řečeno, advokáti tedy pracují skoro už 15 let za tarif, který se od té doby neměnil. A to jak tarif mimosmluvní, tak i tarif takzvaný ex offo, to znamená, když tedy náklady za advokáta platí stát. Tam je to neměnné od roku 1997, to znamená 22 let, pokud správně počítám. Takže i s těmito věcmi Unie advokátů bude pracovat, bude předkládat České advokátní komoře relevantní návrhy, ale nejen České advokátní komoře, ale i příslušným ministerstvům a dalším správním orgánům. Pokud jsme mluvili o tom tarifu, tak je potřeba ještě zmínit tu skutečnost, že pokud advokát v civilním řízení zastupuje v rámci ex of obhajoby, tak je omezen výši úkonu do výše 5 000. V případě, když si představíte, že zastupujete ex offo klienta
a jde třeba o několik milionů korun, kde by ten tarif nebo ten úkon měl být až třeba 40 nebo 45 tisíc, vy stále jste státem odměněni do výše 5 tisíc. Druhá stránka je taková, že potom, když si tyto odměny uplatníte u soudu, častokrát se tyto odměny krátí až na polovinu, ani s tímto Česká advokátní komora žádným způsobem nepracuje. Samozřejmě bychom také chtěli zlepšit podmínky advokátů a bylo jí zde řečeno také uvnitř České advokátní komory a advokátních koncipientů. Nelze pominout skutečnost, že advokát nemá Českou advokátní komorou umožněny nějaká bezplatná školení, aspoň třeba jedno nebo dvě do roka. Ani toto Česká advokátní komora nějakým způsobem nezajišťuje. Všechno máte placené, navíc členský příspěvek v současné době činí 17 000 korun. Za to vlastně, jak bych to řekl, nemáte ty podmínky, které by veřejnost nebo i ostatní profesní komory očekávaly a těmto svým členům nabízely. Takže potřeba se podívat i na hospodaření České advokátní komory, neboť rozpočet České advokátní komory, ten poslední byl, myslím, kolegové, kolem 160 milionů korun, takže i s tímto je potřeba samozřejmě nějakým způsobem pracovat. Ale bude to asi těžko, neboť řadový člen má jen velmi omezené možnosti se na tato hospodaření podívat se s čím a s jakým majetkem Česká advokátní komora pracuje a jak s ním třeba nakládá. Vzpomeňme třeba rekonstrukci našeho sídla v Praze, Kaňkova paláce, kdy advokát tedy nemá možnost nějakým způsobem nebo řadový člen zjistit, která firma tuto rekonstrukci dělala, kolik to stálo a podobně. Také budeme chtít řešit prohlídky advokátů v soudních budovách, které jsou naprosto dehonestující v mnoha případech a Česká advokátní komora ani tento problém neřeší. Když si představíte, že jdete na soudní řízení a musíte se kolikrát tedy doslova svléci, ať už je to z obuvi nebo z klopy opasku, a to i za přítomnosti procházející protistrany nebo vašeho klienta, případně za přítomnosti státního zástupce, který touto kontrolou tedy procházet nemusí, tak je to velmi dehonestující. Česká advokátní komora některé věci v této oblasti již řeší, ale z našeho pohledu tato iniciativa je naprosto nedostatečná. No a Unie advokátů samozřejmě nesmí opomenout také advokátní koncipienty, když jsme o tom hovořili. Tady bychom se chtěli zaměřit zvlášť na průběh advokátní zkoušky, kde si myslíme, že tato advokátní zkouška probíhá příliš akademickým způsobem. Je v ní opakováno to, co advokátní koncipient již jednou tedy činil v rámci svého studia. Tato zkouška by měla být daleko víc praktická a tak, aby byl advokát připraven do advokátního života. S tím také souvisí i náš cíl, to, aby školitel advokátního koncipienta byl přítomen u advokátních zkoušek a aby tyto advokátní zkoušky, a i jsme o tom mluvili, byly veřejné. Nebo spousta těch věcí, která se děje v advokátní komoře, je prostě neveřejná a my jako členové, bych řekl řadoví, nemáme možnost se nějakým způsobem vůbec tímto za těch 30 let, když to tak řeknu, vůbec seznámit. Vážené dámy, vážení pánové, já použiju klasickou repliku advokáta. Já tedy v plném rozsahu se odkazuji na to, co již řekli zde, ne v závěrečné, ale v úvodní řeči mý kolegové, a chtěl bych tomu dodat asi následující. Počet advokátů od roku 1990 se k dnešnímu roku zvýšil 9-násobně. V současné době advokacie v Českém advokátní komoře je zapsáno v knize advokátní 9700 a více, tak nějak 9732, to se každý den samozřejmě může měnit, advokátů. Z toho činných, to znamená chodících do práce a vykonávající tu profesi jako svůj hlavní zdroj obživy, je zhruba 7,5 tisíce. K tomu přiřaďte 3 tisíce koncipientů, takže nás dohromady zhruba 13 tisíc.
což je okresní město. Toto okresní město, teda tento počet lidí vlastně zastupuje, nebo respektive jeho vládu nad tímto vykonává, když to řeknu takhle velmi přeneseně, Česká advokátní komora. Tady zaznělo to velké číslo. A ta Česká advokátní komora samozřejmě také přijímá své předpisy, přijímá upravující předpisy. Zaznělo tady, že v některých směrech nedošlo už léta k úpravě třeba tarifů. Já nechci, aby to třeba vyznělo tak, že my chceme zvyšovat enormně třeba svoje nároky na finanční ohodnocení. Ne, tohle to nemáme na mysli. My chceme prostě, aby reagovala i Česká advokátní komora na situaci, která ve společnosti se odehrává, tak, aby prostě i ty formy odměny mohly být nějakým způsobem upravovány, měněny i vzhledem k tomu, jaké spory se dneska vedou, ty se třeba před 20 lety ještě ani nevedly. My chceme, ještě se tady hovořilo o těch normativních, těch legislativních otázkách. Konkrétně advokátní komora, zaznělo tady kárné řízení. Jenom pro vaši vědomost, to si to určitě budete vědět. Kárná řízení jsou vedena proti advokátům, který nějakým způsobem poruší zákon. A to nejenom jako zákon jako občan, když poruší trestní zákon nebo nějaký přestupkový zákon. Ale my máme přísnější pravidla, my máme ještě etickou normu chování, takže my, když prostě porušíme tohle, i ty naše předpisy, tak na nás, my jsme pod Damoklovým mečem, že na nás je podaná kárná obžaloba. A nás soudí vlastně naši kolegové. Ti, co jsou v kárné komisi, naším sjezdem nominovaní a kteří jsou tam vlastně za nás. To je všechno v pořádku, ale když jsme u těch určitých nápadů, tak jen tak z hlavy mě dneska třeba napadla ta možnost, že by byly ty senáty předem tak určeny, aby jsme měli taky jako má občan právo na svého soudce, tak aby jsme měli toho svého soudce i v té kárné komisi. My kolikrát nevíme, kdo nám tam vlastně bude takzvaně vylosován a kdo nás bude teda posuzovat tu naši činnost. To je směrem k advokátní komoře. Ale jsou tady, už byla zmiňována třeba Unie obhájců. Unie obhájců je jenom zase na vysvětlenou, ale budete to určitě ten rozdíl znát. Unie obhájců a Unie advokátů, dalo by se říct, že to tež není. Obhájci jsou ti z nás, co ještě se více specializují na trestní právo a víceméně i tito obhájci jsou advokáti, kteří vykonávají i práci, svou činnost v dalších právních disciplinách, kromě trestního práva. Ale Unie obhájců se soustředuje konkrétně na to trestní právo. A my chceme jít dál. My chceme prostě se soustředovat na veškeré právo, a chceme v tomto směru být nápomocní jak České advokátní komoře, tak našim legislativcům, legislativní radě vládě, poslancům, pomáhat i ne z úrovně Unie advokátů tady odtud z toho ústředí, ale chceme, aby se do této činnosti zapojili kolegové z krajských měst, oblast okresních měst, prostě aby byl takový, aby ten zájem navrhovat ty změny v zákonech pramenil skutečně ze spodu. To znamená, naši kolegové, kteří pracujeme v tom počtu těch 10 000 v této branži, mají spoustu dobrých myšlenek, spoustu dobrých názorů, které se k těm legislativcům dneska mnohdy vůbec nedostanou. Takže my bychom v tomto směru chtěli i vyzvat naše kolegy, advokáty i koncipienty, přijďte mezi nás a uvidíte, že my jsme zde nevznikli jen proto, abychom prosazovali něco, co by dneska mohlo vypadat, že chceme být jenom nápomocní a České advokátní komoře, ale i vám všem. To znamená, my chceme působit tady i v tomto na poli osvěty, na poli legislativy. My chceme se zúčastňovat samozřejmě i nejrůznějších právních seminářů a já bych takhle mohl pokračovat. V podstatě ta náplň práce je značně široká a jen budoucnost ukáže, jestli se nám teda podařilo to, co dneska tady proklamujeme, uvést do praxe. A já pevně věřím tomu, že ta doba i ten okamžik tohoto vzniku je důležitý, protože doba, jak se říká, dozrála k tomu, aby i obhájci
nebyli nakonec, nebo právníci, advokáti, pardon, nebyli nakonec i oni svým způsobem tak trošku ohroženým druhem, protože určitě jste si i vy všichni všimli, že za poslední rok, dva se snaží i po politické stránce, když to vezmeme, se snaží některé úřady, ministerstva Evropské unie omezovat vlastně povinnost mlčenlivosti advokátů, což je velice špatně. Takže já se domnívám, že prostě těch úkolů je spousta a že Česká advokátní komora bude nás akceptovat a bude s námi v tomto směru spolupracovat a nebude nás vidět, jako že jsme my na straně nepřátel, ale naopak jsme zde proto, abychom pomohli právě v řešení i těch větších legislativních problémů, i těch věcí, které jsou zdánlivě drobné, ale jsou dehonestující, jak říkal pan kolega Kašpárek, to jsou ty věci skutečně nejenom ta osobní prohlídka při vstupu na soudní, do soudních budov, ale i třeba možnost parkování u soudu. Kolikrát přijdete pozdě k soudu jenom proto, že tam nemůžete zaparkovat, ale soudcům a státní zástupci tam ty vyhrazená místa kolikrát mají a vám otáhnou mezi tím vozidlo a máte smůlu. Řekla bych slovy klasika, že je to nedorozumění. Unie advokátů bude dělat to, co Česká advokátní komora nemá, abych tak řekla, v popisu práce. Jestliže si přečtete zákon o advokacii a všechny advokátní předpisy, tak tam nenajdete, že advokátní komora obhajuje zájmy advokátů. Advokátní komora dohlíží na řádný výkon advokacie. Tečka. V tomto směru tedy Unie advokátů se bude zabývat velmi specifickým a v podstatě úzkým oborem práva a oborem činnosti. A to je to, co jsem tady řekla, to znamená obhajoba zájmu advokátů. Ano, hned ti předám mikrofon. V tomto směru, tedy pokud advokátní komora by nás cítila jako nějakou konkurenci, tak pouze tehdy, jestliže sama by se rozhodla, že se bude o zájmy advokátů zasazovat a rozšíří v tomto směru svou činnost. Pak by nás mohla brát jako konkurenci, ale my doufáme, že nás bude spíš brát jako svého partnera. Jsem to chtěl pouze doplnit, pardon, byla oslovena paní doktorka, ale já přesto musím. Tady se nabízí další podotázka, zda teda nechceme vytvářet nějaké odbory. Ne, to není v tom klasickém stylu odborová organizace, odborové hnutí, to v žádném případě nechceme. My každý vlastně za sebe neseme svou odpovědnost, jsme pojištěni proti škodám způsobených na klientech a tak dál, ale my chceme skutečně zde být proto, aby při tom rostoucím počtu nás advokátů a při tom, jak se dnes rychle soudí, jak se pomalu přestává v mnoha oborech dokazovat a už je hotový rozsudek kolikrát, tak my chceme skutečně hájit ty práva nás všech advokátů, kteří budou členy té Unie advokátů, anebo nebudou členy vůbec té Unie advokátů a chceme prostě navrhnout kolegům, aby jsme si poskytovali vzájem v tomto možnost zastupování, možná i bezplatného, ale to zase otázka toho, jak se domluvíme jako ve spolku. A ta spolková činnost by prostě se měla rozvíjet i v této oblasti a my to tak cítíme, že by k tomu mělo docházet i právě nyní po vzniku Unie advokátů. Dovolil ještě doplnit, že už jsme tady o tom hovořili, že mezi našimi kolegy je ten strach, a to tedy nejen z těch kárných řízení, ale i z jiných činností té komory advokátní vůči nám advokátům, ať už se jedná o název advokátní kanceláře, kdy komora také toto nějakým způsobem chtěla normovat, jestli tam má být kolega napsáno advokátní kancelář, nebo jenom své jméno, jestli to může označit nějakým jiným způsobem. Toto jsou věci, které souvisí, jak hovořil můj kolega pan doktor Novák, se kterými se je nutno pracovat. A my chceme odbourat, nebo rádi bychom odbourali i ten strach těch členů.
protože ono upřímně řečeno, ta platba těch za ten členský poplatek, těch 17 tisíc, jestli se mohu dovolit říci, toto slovo je někdy chápáno jako takzvané výpalné, to znamená, aby vás ta Česká advokátní komora nechala v klidu pracovat, abyste měl od ní, nebo aby členové od ní měli svým způsobem jako pokoj, takže i toto souvisí právě s těmi zájmy, tak jak jsme je tady prezentovali, jak bychom je chtěli prohlubovat. Já bych k tomu ještě dodala jednu věc, která tady nepadla. Advokátů je tady obrovské množství, byl by to jeden fotbalový stadion, jak kolegové správně podotkli, ale ti advokáti jsou různí. V advokátní hantýrce se hovoří o advokátech městských a advokátech lučních. Je velký rozdíl, jestliže vykonáváte jako advokát generální praxi na malém městě, anebo jestli jste členem velké nadnárodní korporace, advokátní kanceláře, která je po celém světě a má mnoho tisíc členů, případně pokud jste advokátem obrovské české advokátní kanceláře, která se opět zabývá převážně obchodním a korporátním právem. Jestliže na jednu stranu máte advokáty, kteří se zabývají korporátním právem, které a kde vlastně se zachází s desítkami, stovkami milionů korun a přitom ti advokáti se velmi často ani neznají osobně se svými klienty, protože vypracovávají smlouvy a stanoviska. A na druhé straně máte advokáty, kteří se zabývají sousedskými spory, rodinným právem, tou každodenní agendou v městě nebo na vesnici, kde jsou taky úplně jiné ekonomické poměry, tak to je obrovský rozdíl. Bohužel musím říct, že Česká advokátní komora reprezentuje především ty advokáty z těch velkých korporací. A vlastně ty zájmy těch jednotlivých individuálních advokátů jsou zásadním způsobem opomíjeny. A to se týká platby DPH například, která je 21% a pro advokáty, kteří se zabývají osobní agendou, je prostě plátcovství DPH velmi obtížný, protože v podstatě znemožňuje přístup obyčejných lidí k právnímu zastupování, protože tu práci advokáta, tu odměnu nesmírně zdražuje. Velkým korporacím je to úplně jedno, protože ty jsou plátci DPH, takže si odečtou prostě DPH z faktury advokáta na vstupu. Takže dochází úplně k paradoxní situaci, kdy vlastně přístup k právnímu zastoupení a k možnosti domoci se svého práva, který má stát garantovat ve smyslu úmluvy o lidských právech, je vlastně pro fyzickou osobu podstatně těžší než pro korporace, což teda považujeme my za absurdní. Jak bylo řečeno, tak ty kárná řízení jsou jednak tedy neveřejná, jednak se s nich nemůže pořizovat ani audiozáznam, což je v rozporu jednak s občanským zákoníkem a jednak v rozporu i s trestním řádem a s občanským soudním řádem. Takže pokud se nějaké kárné řízení koná, tak jaké jsou z toho výstupy? No, jsou pouze protokolární. To znamená, že pokud se nějaký kolega podělí o své zkušenosti s kárným řízením, lze vyjít samozřejmě z jeho sdělení, což je samozřejmě neměná věc, a potom také z toho protokolu. Jenže ten je častokrát psán takovým tím soudním, zkratkovitým způsobem, kde se těžko jako něco najde. Takže tam částečně odpovídám na ten dotaz, co se vlastně bude používat. No tak toto také, no ale samozřejmě
Unie advokátů musí vycházet z platných právních norem. Ano, dobře, já jsem teď zapomněl, ale nevadí. Takže my samozřejmě budeme jednak z těchto zkušeností těch kolegů vycházet, jednak jsme tedy, jak už bylo řečeno, nebo budeme prosazovat to, aby pokud bude nějaká ta obhajoba, tak aby ten kolega, který byl obhájen, třeba námi se dá říct, tak potom, aby dál poskytl tu obhajobu. Ale samozřejmě musíme vycházet ze zákonných ustanovení a snažit se jako prosazovat do toho ty principy, nikoli té materiální pravdy, doufám, že to říkám správně, ale i trochu té formální. To znamená řečeno tak, aby při těch kárných řízeních ta Česká advokátní komora pouze se nespokojila s důkazy, které předloží ať už strana teda na straně kárného žalobce nebo strana toho obviněného advokáta, ale aby také sama ty důkazy vyhledávala při tom kárném řízení. Častokrát kolegové říkají, že žádný jejich důkaz nebyl připuštěn, svědci nebyli zváni, aby to neprotahovalo řízení. Takže i tato věc, a paní doktorka mě určitě doplní, je potřeba řešit v rámci těch zákonných nebo těch nástrojů. Já bych chtěla říct, že Česká advokátní komora si osobuje ve stále širším a širším rozsahu inherenci do života svých členů. Řada našich kolegů, kteří jsou kárně stíháni, se za kárná nestíhání samozřejmě hluboce stydí a neuvědomují si, že je vůbec diskutabilní, zda toto kárné stíhání bylo oprávněné. Dám takový příklad. Vím o jedné kolegyni, advokátce, mladé ženě, která byla udána, že na svém facebookovém profilu má fotografie, které údajně měly snižovat důstojnost advokátního stavu, protože se zabývala pole dance. To je taková ta disciplína vlastně gymnastická, kdy se cvičí u té vysoké tyče. Upozorňuji, že ty fotografie nebyly z žádného baru, ale byly z fitness centra. Pole dance je disciplína, která má být od příštích olympijských her vyhlášena jako další olympijská disciplína a je to disciplína fyzicky velice náročná a obdivuhodná. A tato mladá žena byla odsouzená za to, že se chová nedůstojně advokáta, protože uveřejňuje fotografie své z tohoto svého sportu. Já se domnívám, že nikdo ze členů kárného senátu, který odsoudil, by nebyl schopen udělat ani svislý prostě, aby se jako na té tyči udržel, natož aby byli teda schopni udělat to, co ona. Ale zákon o advokaci jednoznačně hovoří o tom, že kárné řízení se má vztahovat na jednání advokátů, které souvisí s výkonem advokacie. Advokátní komora začíná velmi extenzivně rozšiřovat svoji působnost, i tady například tímto způsobem, a na věci, které podle mého názoru prostě s advokátní činností vůbec nesouvisí. Podle vnitrostavovských předpisů advokát má právo používat označení advokáta i mimo výkon svého povolání. Advokátní komora z toho v podstatě dělá povinnost označit se jako advokát, nemožnost vystoupit tady z této role a tím v podstatě si osobuje právo zcela regulovat i soukromý život advokáta. To považuji aspoň já osobně za nemožné.